Jste kulturní nebo jiná instituce, která má data, fotky nebo archiválie užitečné pro veřejnost? Zjistěte, jak ji můžete snadno digitalizovat s pomocí Wikirezidenta v projektu GLAM. Moje jméno je Lukáš Nekolný a jsem aktuálně rezidentem v Muzeu východních Čech v Hradci Králové. Já se jmenuji Lenka Mexnerová a působím v Národní knihovně České republiky na pozici náměstkyně sekce pro knihovní fondy a služby. Moje Wikirezidentství ale začalo mnohem dřív. Před 4 lety jsem začínal v ZOO Praha, kde jsem byl skoro 3 roky, ale potom se tam změnila situace, tak jsem na základě žádosti Wikimedia Česká republika přešel do Hradce Králové, kde tedy působím v Muzeu východních Čech a myslím si, že to je spolupráce, která se velice hezky rozvíjí a doufám, že se bude dobře rozvíjet i dál. V Národní knihovně pracuji od letošního května a předtím jsem pracovala téměř 27 let v Národní lékařské knihovně na různých pozicích. Myslím si, že právě Wikirezidentství je celkem dobrá cesta k tomu, jakým způsobem šířit informace, relevantní informace, protože tím můžeme zvýšit kvalitu Wikipedie, její značku a zároveň znalosti mezi širokou veřejností. A Národní knihovna začala s Wikimedii spolupracovat na propojování autoritních záznamů s Wikipedií. Myslím si, že Wikirezidentství má pozitivní stránky pro všechny strany. Je to dobrá věc jak pro čtenáře, tak zároveň je to prospěšné pro tu danou instituci, která se projektu účastní, v tomto případě pro muzeum, protože právě můžeme vzdělávat, můžeme šířit ověřené informace. Wikipedii o práci se zdroji, což je věc, která je důležitá, zvlášť v dnešní době, kdy jsme obklopeni obrovským množstvím informací a musíme je třídit a není to jednoduché. A mít takový dobrý, kvalitně zpracovaný rozcestník je hrozně užitečné. Ta spolupráce se velice osvědčila, probíhá až do dnešních dnů. A na to navázaly pozdější projekty, a to s Wikidaty, kdy se Wikidatům předala terminologická databáze z oboru knihovnictví a informační vědy v podobě propojených dat, a potom se jim předaly i autoritní záznamy nebo jmenné autoritní záznamy a také v podobě propojených dat. Tím došlo ještě k užší spolupráci než předtím s Wikipedií. A ta spolupráce probíhá dodneška i třeba tou formou, že z Wikidat Národní knihovna získává soubory chybných záznamů, za což jsme v Národní knihovně velice rádi, že někdo umí odhalit chyby, na které bychom třeba sami nepřišli. A další spolupráce probíhá v oblasti vzdělávání, kde společně s Wikimedií vzděláváme jak knihovníky, tak uživatelé knihoven. Vznikly různé semináře, jako Seniori píší Wikipedii a celá řada workshopů, biblioworkshop, potom workshop třeba na práci s Wikidaty a další. Právě takováhle instituce, jako je muzeum, galerie nebo jakákoliv další kulturní instituce, můžou být tou zárukou kvality, když se takhle propojí s Wikipedií a Wikimedia Česká republika. Pokud se tedy i návštěvník té organizace bude chtít něco dozvědět, tak má možnost jít nejenom do toho muzea, galerie, ale více podívat i na tu Wikipedii, více podívat a trošičku si rozšířit tu znalost i třeba víc, než může ta expozice, ta návštěvnická infrastruktura nabídnout. Myslím si, že ta spolupráce je prospěšná velice, a to zejména proto, že máme vlastně společný cíl.
jak knihovna, tak Wikimedia nějakým způsobem shromažďujeme informace a chceme poskytnout pokud možno všem uživatelům a to nějakým bezbariérovým přístupem. A to si myslím, že máme společný, tak proč na tom nespolupracovat? A je to o tom, že se bavíme mezi sebou o spolupráci se zaměstnanci, takže ta kvalita tam je zaručena a zároveň se můžeme vzájemně všichni takhle obohacovat. Je to ale nejenom o těch textech, o psaní článků, ale taky o fotkách, o grafických prvcích, které bychom jinak nemohli sehnat a takhle je můžeme veřejně dál šířit a vzdělávat veřejnost. Já se vlastně snažím v Národní knihovně, aby obsah databází, které Národní knihovna vytváří, tak aby byl poskytnut pod nějakou veřejnou volnou licencí. V současné době Národní knihovna vytváří přes 20 databází různého charakteru. Databáze jsou volně přístupné přes internet a některé z nich mají nástroj OIPMH, takže se dají stáhnout, pokud druhá strana ten nástroj také používá. Pro tu danou instituci je to zároveň určitě dobrá reklama, protože se o ní potom můžeme víc dočíst v tom veřejném prostoru na internetu. A zároveň problém aktualizace některých informací o té instituci Wikipedie do určité míry taky řeší. Ony veřejné licence jsou nějakým způsobem zakomponované do českého práva, ale neznamená to tak, že by všechny ostatní zákony s tou licencí úplně počítaly. A v minulosti byl názor i třeba ze strany Ministerstva kultury, že obsah databází by Národní knihovna měla poskytovat bezplatně pouze knihovnám, případně nějakým neziskovým organizacím, ale komerční sféře by je měla poskytovat za úplatu. A to si myslíme dneska, že není úplně správný postup, protože to brání vytváření nějakých nových aplikací. A proč z toho úplně tu komerční sféru vylučovat? Takže myslím si, že to všechno dohromady dělá skvělou pozvánku pro to, aby se i další instituce, další organizace připojovaly a dál se zvětšoval počet takovýchhle institucí, které mají snahu opravdu dostat tomu svému cíli a to vzdělávat, informovat a uchraňovat naši historii a předávat ji dál dalším generacím i v tady té online podobě. Jako smysl to určitě má. Já bych všem kulturním institucím doporučila, aby se s Wikimedií kamarádili. Může to být oboustranně prospěšné a tou spoluprací můžou vzniknout třeba i projekty, které by přímo v té organizaci nenapadlo vůbec, že by se do takových projektů mohli pustit a myslím si, že se tím instituce můžou třeba i líp zviditelnit, protože přece jenom Wikipedii používá velká skupina uživatelů a proč tady třeba nezviditelnit sbírky, ať už z muzeí, galerií. V případě knihoven jsou to spíš asi data, ale i ty data můžou být užiteční. Tím, že se dostanou do Wikidat, tak se potom dají používat jako zdrojové pro vytváření Wikipedie.